Tato tradiční nástupová bota vám poskytne výbornou stabilitu a svou tuhostí je vhodná pro nošení lehčích či středně těžkých batohů. Dobře vám poslouží v turistických terénech českých hor nebo na alpských chodnících. Spolehnout se na ní ale můžete i v pasážích s lehčím lezením. Dezen podešve a měkčí směs umožňují vyšší přilnavost při lezení i stabilitu na malých výstupcích či stání na hraně. Bota má užší střih a konzervativnější design. Jako svrchní materiál je použita kvalitní semišová kůže o síle 1,8 mm s ochranným gumovým okopem na patě a špičce. Vaše chodidlo bude dokonale zafixováno díky ergonomicky řešenému stahování paty a šněrování až do špičky boty.